Slavnostní večer spojený s vyhlášením výsledků ankety Osobnost města Sokolova za rok 2022 se uskutečnil v pondělí 12. června od 17 hodin. Nově se tato událost přesunula z divadla městského domu kultury do klášterního kostela svatého Antonína Paduánského. Před téměř zaplněným sálem přivítal moderátor večera Petr Čimpera členy vedení města a hosty. V úvodu pozdravil přítomné starosta Sokolova krátkým zamyšlením na téma vztahu obyvatel ke svému regionu. Abych využil této chvíle a dovolte mi, abych poděkoval svým předchůdcům, kteří zastávali politické funkce nebo byli radní zastupitelé. Já bych chtěl poděkovat moc úředníkům, kteří pracovali na městě Sokolova a stále pracují, a v neposlední řadě určitě podnikatelům, jak těm drobným, tak těm velkým, až tím největší, protože jako malé dítě jsem chodil vedle jámy na Bohemii a dneska, když se podíváte, máme tam volnočasový areál. Podívejme se, jak vypadá lichva. Místo lomu máme golfové hřiště. Takže já bych chtěl všem moc poděkovat, kteří se zasloužili za to, kde naše město dnes je. Moderátor poté pozval na scénu českou hudební stálici Petru Janů, která zaspívala 3 písně ze svého bohatého repertoáru. Poté sálem prošla a před velkou obrazovku nastoupila čestná stráž městské policie Sokolov. Načež došlo k promítnutí medailonku prvních 2 oceněných. Stali se jimi manželé Milada a Petr Macháčkovi, kteří vedou ve městě taneční školu. Věnují se nejen dospělým, ale také mládeži. S rukou místostarosty Jana Picky a ředitele pořádajícího městského domu kultury Tomáše Melče převzali manželé stříbrnou medaili a pamětní listy. Velkohodství. Překvapilo nás to, potěšilo nás. Chtěli bychom hlavně poděkovat ty, co nás nominovali, a chtěli bychom poděkovat ty, co nás chválili, to, co máme na naší radě sokolovské. A moc si toho vážíme a je to takový závazek do příštích let. To znamená, jo, pokud nám bude sloužit zdraví, fyzicky zdraví a hlavně, jak říká Milada, hlava. Pokud si nebudeme plést půlku s Valčíkem, tak budeme pokračovat dál. Další osobností Sokolova za uplynulý rok se stal předseda představenstva SUAS Group Jiří Peprl. Profesí geolog zastával řadu technických funkcí, včetně užšího vedení největší firmy v regionu. Ocenění mu předali místostarostka Sokolova a poslankyně parlamentu České republiky Renata Oulehová spolu s předsedou dozorčí rady společnosti SUAS Group Pavlem Tomkem. Je pravda, že Sokolák jsem opravdu od svého narození až do dnes je hodit kolik 67 let bez 5 let studií v Ústavě, jsem byl tady a tady jsem to vždy považoval za svůj domov a místo, kde chci být a kde jsem a kde jsem taky se snažil vždy svému okolí a svým kolegům, firmě, lidem být v podstatě napomocný a dělat to, co je v mých silách pro to, aby se nám tady žilo dobře. Takže to je asi mé kredo. Třetí oceněnou se stala primářka oddělení dermatologie Sokolovské nemocnice doktorka Helena Němcová. Na pracovišti, které spolu zakládala, se věnuje širokému spektru oborů, včetně prestižního centra biologické léčby. Shodou okolností oslavila tento večer také kulaté životní jubileum. S rukou starosty města a ředitelky nemocnice Jitky Bureš-Samákové převzala ocenění a květiny za svou dlouholetou práci. Já bych také samozřejmě chtěla poděkovat vedení města, panu starostovi Radě Mehta, že mě ocenili v tomto krásném sále, ale jako myslím si, že se tak velká osobnost nejsem. Je pravda, že jsem prožila celý život prakticky v Sokolově a jsem ráda, že jsem tady byla a můžu říct opravdu, jak říkal i pan starosta, že to město se opravdu změnilo. Vlastně já mám 70 let, už jsme nebudu přiznávat svůj věk, ale je to tak.
Takže ještě jednou děkuji. Všechny oceněné osobnosti města se také společně vyfotografovali a zapsali do pamětní knihy města. Následoval závěrečný blok písní Petry Janů. Po skončení oficiální části programu přišli mnozí ze zúčastněných pogratulovat jednotlivým laureátům.